Čau, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa. Ano, poslední video o Avengers Endgame mi úplně nevyšlo, tak jsem se tady rozhodl, že teďka napravím to, co jsem způsobil minule. Co mi to jenom připomíná? Dneska se totiž podíváme na všechny easter eggy, na všechny detaily, na všechny věci, kterých jste si nemuseli úplně v Endgame všimnout. A zároveň odkazují na komiksy, na předchozí filmy a na další věci. Pokud jste Avengers Endgame ještě neviděli, což asi nepředpokládám, tak se možná na tohleto videjko nekoukejte, protože tady budou i vysvětlený některý spoilery. Ještě předtím, než začnu, tak bych v tomhletom videu chtěl poděkovat člověku, který se jmenuje Petr Semecký, který spolupracuje s portálem FilmToro, protože odvedl fakt dobrou práci. Odkaz na stránku, kde všechny tyhle ty detaily jsou popsaný, vám hodím do popisku videa, tak se na to určitě podívejte a my jdeme na to. Když na začátku filmu učí Hawkeye střílet svoji dceru, tak jí řekne, vidíš kam míříš? Teď jak se tam dostaneš. Tohle je parafráze na celý Marvel Cinematic Universe, kde už se více jak před 10 lety koumalo, jak vytvořit spoustu filmů, aby na sebe vzájemně navazovali a tvořili jeden velký celek. Zároveň v téhle první scéně úplně poprvé z celých 22 filmů slyšíme, že se Clintonu Bartonovi říká Hawkeye. Jeho superhrdinská přezdívka totiž nikdy nikde nezazněla. V prvních Avengerech už byl náznak, kdy doktor Selvig označil Clinta jako Hawka, a to proto, protože rád sedí na vyvýšených místech. Hawkeye má zároveň v úvodu filmu stejný sledovací zařízení na noze, jako měl Scott Lang v Ant-Man a Wasp. To je samozřejmě důsledek toho, že se musí kontrolovat superhrdinové, kde jsou, po filmu Kapitán Amerika občanská válka. Když Hawkeyeovi zmizí celá rodina, tak se ozve úplně to samé zahřmění, jako se ozvalo potom, co v Infinity War Thanos lusknul prsty a zmizela půlka vesmíru. Když je Tony na vesmírný lodi a nahrává vzkaz pro Pepper, než mu dojde kyslík, tak tam taky zmíní, že si přeje, aby tenhle ten vzkaz nenahrávali na sociální sítě. To je odkaz na prvního Ironmana, kdy na začátku jedou ve vojenském konvoji, jeden voják se s ním fotí a Tony Stark mu zase ze srandy řekne, aby to nenahrával na MySpace. Zároveň Tony nahrává vzkaz na přilbu stejně jako v Ironmanovi trojce. Tony ve filmu říká, že už je ve vesmíru 22. den. Shodou okolností, asi, Endgame je 22. díl v pořadí Marvel Cinematic Universe. Tony ve vesmírný lodi mluví o Nebule jako o Blue Mini, což jsou padouši v Beatles filmu Žlutá ponorka. Zároveň o Beatles se mluvilo už v předchozím filmu Avengers Infinity War, kdy o nich mluvil Banner a přirovnával rozpad Avengers k tomu, jak se rozpadli Beatles. Můžete si všimnout taky oblečení, a to například toho, když Tony má na sobě stejný černý tílko, když opravuje tu vesmírnou loď, jako měl v prvním Ironmanovi, když tvořil svůj oblek. Rocket má v Endgame úplně nový kostým. Ten je variací na komiksovou předlohu Abnett Lenny, která inspirovala filmovou verzi Strážců galaxie. Když se Tony vrátí zpátky na zem, tak si můžete všimnout, že Avengers mají na obrazovkách postavy, superhrdiny a jejich spolupracovníky, který chybí anebo jsou nezvěstní. Můžeme si například všimnout i toho, že tam chybí doktor Selvig, který se objevil v Thorovi a Avengers. Ještě předtím, než Tony Stark skolabuje z psychického vyčerpání, tak sdělí kapitánu Amerikovi několik vět, který pronesl už v Avengers Age of Ultron. Nejdřív zmíní, že chtěl kolem světa postavit brnění, ale Steve Rogers mu vyčte, že to moc nedopadlo, když tím odkáže samozřejmě na Ultrona. Tony mu na to odpověděl, že tvrdil, že pokud prohrajou, tak prohrajou oba, což se nakonec stalo. Tony ve filmu taky zmíní, že měl vizi, čímž odkáže samozřejmě na Age of Ultron, kde měl Tony hodně živou představu, kde všichni Avengers byli na jedné hromadě mrtví, zatímco Thanosova armáda dobyla zemi. Tony označí mývala Rocketa jako Ratcheta. Tím odkáže na hru Ratchet & Clank, která je od Insomniac Games. A právě Insomniac Games vydalo loni hru Spider-Man na PlayStation 4. Potom, co Tony Stark zažije nervový kolaps, tak se chová podobně, jako se choval v prvním Ironmanovi. To znamená, že je arrogantní, cynický a myslí sám na sebe. O místě Thanosova odpočinku se ve filmu mluví jako o zahradě, což je jeden z mnoha náboženských odkazů ve filmu. Když Avengers letí za Thanosem, tak má Kapitán Amerika na sobě oblek z Kapitána Ameriky dvojky. A dívá se na kompas, kde vidí Peggy Carterovou, která si zahrála v jedničce. Tohle je jeden z hodně náznaků, že Peggy v tomhle filmu bude hrát hodně důležitou roli. To, že Thanos z brnění udělal strašáka, je přímo odkaz na komiks. Když Nebula tvrdí, že Thanos není lhář, tak jí můžeme věřit.
Ostatně toho si můžete všimnout i v Infinity War, kdy Thanos řekne Gamoře, že jí nikdy neučil jednu věc, a to lhát. Když Thor usekne Thanosovi hlavu, tak se ho ostatní ptají, co to udělal, a Thor prostě odvětí, mířil jsem na hlavu. Což je odkaz zase na Infinity War, kdy mu to Thanos sám poradil. Thor se tak snažil napravit svoji chybu z předchozího filmu, kde ho trefil do hrudníku. Ve scéně, která se pak odehrává o několik let později, kdy Kapitán Amerika sedí na společné terapii, tak mezi lidmi, kteří tam sedí, si můžete všimnout režiséra tohoto filmu Joea Russoa a taky tvůrce Thanose Jima Starlina. Když se díky Chrise Ant-Man dostane z říše Kvant, tak si ho všimne strážnej, který ho hraje herec Ken Jeong. Ten se mimo jiné proslavil i díky své roli v seriálu Community, který režírovali právě bratři Russoové. V tomhle filmu se zahralo víc herců, kteří si právě zahráli v seriálu Community, a to například i Yvette Nicole Brown. Hlídač, který si všimne Ant-Mana, taky čte knížku od spisovatele J.G. Ballarda, který píše postapokalyptický díla. Novej krátkej účes, který tady má Captain Marvel, je z komiksový předlohy. Když se Avengers snaží naverbovat zpátky Tonyho Starka, tak si můžeme všimnout, že on naplnil přesně to, co říkal v Age of Ultron, a to, že bude žít na farmě stejně jako Hawkeye. Tony a Pepper pojmenují svoji dceru jako Morgan, což, jak víme z Infinity War, je jméno hodně divného strýčka, kterýho má Pepper. Když poprvé vidíme dceru Tonyho Starka Morgan, tak má na sobě masku Ironmana a Tony na to řekne, že tohle to je dárek pro maminku. V závěru filmu má na sobě Pepper už ale celý kostým jako hrdinka Rescue. Když hrdinové označí misi cestování časem jako Time Heist, tak tím odkazují na Doctor Who. Hrdinové ve filmu přímo odkazují na film Návrat do budoucnosti 2 a tvrdí, že tohleto filmové pojednání o cestování časem je holej nesmysl. Jenže během celého filmu se chovají přesně tak, jak se chovali lidi v Návrat do budoucnosti 2. Mimo jiné, hlavnímu padouchovi zde dali přístup k technologiím, aby mohl cestovat časem. Postava profesora Hulka je vypůjčením z komiksů Petra Davida, který vytvořil postavu Hulka s inteligencí Bruce Bannera. Bruce Banner v tomhle filmu říká, že se kdysi snažil Hulka zbavit, což je odkaz na celý první film Neuvěřitelný Hulk. Když Tony Stark vrací Steve Rogersovi jeho kapitánský štít, tak ve filmu na chvilku zazní znělka z Kapitána Ameriky jedničky. Tony taky říká, že ho udělal pro tebe, čímž odkazuje na svého otce Howarda Starka, který se taky objevil právě v Kapitánově jedničce. Lokace nového Asgardu je taky převzatý z komiksu. Tony označí tlustýho a zarostlýho Thora za Lebovského, což je samozřejmě odkaz na film Big Lebovský, kde si Lebovského zahrál Jeff Bridges. Kork má ve filmu stejnou košili s ananasama, kterou nosí jeho představitel a dabér Taika Waititi. Hawkeye po smrti své rodiny všude po celém světě zabíjí padouchy. A i když to ve filmu není zmíněný, tak je to odkaz na to, že se z něj stal Ronin. Například i celý oblek, co má na sobě, je věrnou kopií komiksové předlohy. Natasha přivede Clinta zase zpátky na správnou stranu, stejně jako to předtím udělal Clint Nataše ve filmu Avengers 1, kde to Natasha zmiňuje, ale není to tam vidět. Když se Thor vrací zpátky do minulosti, tak je nucen zopakovat celou zápletku filmu Thor temný svět, který se bere jako jeden z nejhorších ze všech marvelovských filmů. Společně s Neuvěřitelným Hulkem. Záběr, kdy Avengers dají ruce do kruhu, je odkazem na úvodní stránku komiksu New Avengers. Záběr, kde se ve filmu objeví Natalie Portman v Asgardu, je docela velký překvapení pro skalní fanoušky, protože tahleta herečka se s Marvelem nerozešla v dobrým. Zároveň tyhle ty záběry nejsou znova natočený, herečka s tím nesouhlasila, takže byly použity vystřížené scény z filmu Thor temný svět. Herečka Renée Russo, která v Marvelu stvárňuje Thorovu mámu, řekne v Endgame 28 vět, což je víc, než ve všech předchozích marvelovských filmech, kde hrála dohromady. Navíc, když se ptá, co se stalo jeho oku, tak je to samozřejmě odkaz na Thora Ragnaroka, kde Thor o oko přišel, a zároveň na Infinity War, kde mu Rocket dal oko jiný. Když Black Widow a Hawkeye letějí na Vormir, tak zmíní, že furt je to lepší než Budapešť, kterou zmiňovali v prvních Avengerech.
Jenže bitvu nebo to, co se stalo v Budapešti, jsme ještě neviděli, takže možná se na to můžeme těšit v solo filmu Black Widow. Když je Captain America ve výtahu a rozhodne se převzít žezlo, tak místo bitky, která se v tom výtahu odehraje v předchozích filmech, se jenom Kapitán Amerika nakloní a řekne Heil Hydra. To je za prvý odkaz na to, že Captain America byl v některých komiksech právě tajný agent Hydry, ale zároveň taky to, že nynější Captain America samozřejmě ví, že ostatní byli v Hydře. V tomhle tom filmu nám taky bylo vysvětlený, jak Loki vůbec přišel ke svýmu náhubku. Dal mu ho Thor a bylo to kvůli tomu, že si dělal vtípky z Kapitána Ameriky. Ve scéně, kdy se Tony Stark a Ant-Man snaží získat Tesseract, se ve filmu překvapivě objeví Robert Redford. Ten už si zahrál vedoucího Shieldu v předchozích filmech, ale překvapivý je to z toho důvodu, že loni Robert Redford oznámil, že už s herectvím končí. Když Tony Stark zpátky v čase v roce 2012 skáče ze Stark Tower, tak tahle scéna připomíná jedničkový Avengery, kdy Tonyho Loki vyhodil z okna a ten si v letu nasadil nový oblek. Když prastará oddělí mysl Bruce Bannera od Hulka, tak tím samozřejmě odkazuje už na Doktora Strange, kde tohle to samý udělala Doktoru Strangeovi. Na Moragu se snaží Nebula a War Machine zastavit Star-Lorda předtím, než získá kámen moci. Takže tu scénu, kterou jsme viděli v jednice Strážcích galaxie, kde zpívá a tančí, můžeme teď vidět i z jiného úhlu. Při vstupu do kopky, kde je kámen moci, se War Machine obává smrtících nástrah. Tohle je odkaz na sérii Indiana Jonese. V první scéně ze 70. let můžeme vidět Stena Leeho jako hippíka, který křičí, že nechce válku. Tohle by mělo být úplně poslední komiksový cameo Stena Leeho. Na autě má navíc nálepku s nápisem Nuff Said, kterou Stan Lee používá hodně často ve svých komiksových dílech. Vojenská základna ze 70. let, kde se objeví novodobý Tony Stark a Captain America, se jmenuje Camp Lehigh, což je místo, kde Steve Rogers trénoval ještě předtím, než se právě stal Kapitánem Amerikou. Na základně má Steve Rogers na sobě uniformu, na který má napsáno jméno Roscoe. To je odkaz na komiks, kde Kapitán Amerika právě předá svoji funkci Roscoe Simmonsovi, ze kterého se stane nový Kapitán Amerika. Ve filmu je Howard Stark doprovázený komorníkem Jarvisem. Samozřejmě nám je všem jasný, že je to jméno počítačového programu, který Tony Stark používá. Postava komorníka Jarvise se ale jinak v Marvelovském univerzu neobjevila. Pouze v seriálu Agent Carter. Navíc všichni víme, že z Jarvise se později stal Vision. V laboratoři Henka Pima vidíme nejen digitálně omlazenýho Michaela Douglase, ale taky původní Ant-Manovskou přilbu. V kanceláři Peggy Carter Steve vidí fotku, kterou si právě Peggy Carter prohlížela na konci prvního Kapitána Ameriky, když v ruce držela složku, kde je Steve Rogers prohlášený za mrtvýho. Natasha a Clint na Vormiru dostanou úplně stejnou přednášku od Red Skulla o tom, jak získat kámen duší. Stejně jako to v Infinity War dostal Thanos a Gamora. Když se hrdinové hádají po tom, co získali všechny kameny, kdo luskne prstama a nasadí si rukavici, tak Thor řekl, že to bude on, protože to je nejsilnější Avenger. Což je odkaz na Thor Ragnarok, kde se právě tímhle s tím heslem snažil nastartovat Quinjet. Hulk tvrdí, že radiace z těch kamenů je především typu gamma, což vlastně Bruce Bannera přeměnilo v Hulka. Zmínka o radiaci gamma byla už ale i v prvních Avengerech, kdy Dr. Selvig zkoumal Tesseract. Po Thanosově útoku na sídlo Avengers drží Hulk sutiny celou svojí silou, čímž odkazuje na komiks The Secret Wars číslo 4. Thanos v tomhle filmu už rovněž tvrdí, že zničí veškerý život a začne znova, což už je věrnější kopií komiksové předlohy, než byl původně Thanosův záměr v Infinity War. Ani Kapitánovo zvednutí kladiva Mjolnir není nic novýho, protože už to zvládnul v komiksech a navíc už tohle to bylo naznačený v Avengers Age of Ultron, kdy s kladivem trochu pohnul. A ani to, že Kapitán pak může ovládat blesky, není úplnej nesmysl, protože v Thorově jedničce Odin řekl, že kdo uzvedne kladivo, tak je hoden jeho moci, to znamená i ovládání blesků. Thanosovo zničení Kapitánova štítu je přímý odkaz na komiks Infinity Gauntlet. Když Captain America čelí sám úplně celý Thanosový armádě a vypadá to na předem prohraný boj, tak se z Kapitánova sluchátka ozve na tvý levici a řekne to Falcon, což je odkaz na dvojku Kapitána Ameriky, kde tohleto naopak říkal Kapitán Amerika Falconovi, když ho předbíhal v běhu. Před finální bitvou řekne Kapitán Amerika Assemble, v
češtině do boje. Tohle je asi nejikoničtější hláška z komiksů, která ale do dneška nebyla ve filmech zmíněna. Pouze v Age of Ultron Kapitán Amerika nestihne doříct, protože pak jsou závěrečné titulky. Ve finální bitvě vidíme téměř všechny postavy z Marvelského univerza, které se objevily ve filmech. Drax během téhleté velké bitvy bodá do nepřátel stejně jako na začátku Guardians of Galaxy 2. Během bitvy řekne Wasp do vysílačky: jdeme na to, kápo. Což je odkaz na film Ant-Man a Wasp, kde Scott Lang, když familiárně řekne Cap jako kapitán, tak je za to zesměšněný. Tony Stark během bitvy obejme Petera Parkera, což je zase uzavření takového jakýhosi kruhu z filmu Spider-Man Homecoming, kde si Peter Parker myslí, že ho to nechce obejmout, i když on mu jenom otvírá dveře, což vyústí v trapnou situaci. Spider-Man na svém obleku ve finální bitvě použije nastavení Instant Kill, který už bylo ve Spider-Man Homecoming, ale tam se ho rozhodl nepoužít, protože na něj bylo až příliš extrémní. Captain America řekne Spider-Manovi Queens, čímž odkáže na film Captain America Občanská válka, kde se ho ptal, z jaký části New Yorku je. Spider-Man odvětil, že z Queensu, a Kapitán Amerika, že z Brooklynu. Když se Captain Marvel přidá do finální bitvy, tak na chvíli zazní i její úvodní melodie. Scarlet Witch říká Thanosovi, že ji připravil o vše. Tím samozřejmě myslí smrt Visiona v předchozím filmu. Předtím, než Tony použije rukavici z kameny nekonečna proti Thanosovi a jeho armádě a tím se obětuje, tak řekne: já jsem Iron Man. Tímhle s tím samozřejmě odkazuje i na první Ironmanský film, kde to říká úplně v závěru. Když Thanos sedí a čeká na smrt, tak sedí úplně stejně jako v Infinity War, když vyhrál. Pepper předtím, než Tony umře, tak mu říká, že teď už může jít v klidu spát, čímž odkazuje na Ironmana 3, kdy Tony Stark měl paranoidní stavy, kdy si myslel, že na zemi zase zaútočí mimozemšťani. Na konci filmu pluje kytice po vodě a na ní je starý obloukový reaktor, který Pepper dala Tonymu v prvním Ironmanovi jako důkaz, že Tony Stark má srdce. Na Tonyho pohřbu můžeme vidět všechny zásadní postavy, včetně blondětýho chlapce Harleyho Keenera, který si zahrál v Ironmanovi 3. Hodně lidí spekuluje o tom, že to je nevlastní syn Ironmana a taky o tom, že by to mohl být jeho nástupce. Na pohřbu je Nick Fury úplně poslední postavou ze smutečných hostů. Tím se potvrzuje, že on je taková šedá eminence a dal Avengers dohromady. Když Morgan Happy mu říká, že by si dala cheeseburger, tak tím odkazuje na Iron Man 1, kde Tony po vrácení z Afghánistánu taky říká, že má chuť na cheeseburger. Thor se na konci filmu přidá ke Strážcům galaxie a říká, že Asgardiané galaxie jsou znovu pohromadě. Tím odkazuje na komiks, který skutečně existuje a jmenuje se Asgardians of the Galaxy. Když se Kapitán Amerika loučí, aby mohl vrátit kameny nekonečna, tak v konverzaci s Buckym zazní věta: nedělej nic hloupýho, než se vrátím. A zároveň i odpověď: jak bych mohl, když si tu hloupost bereš všechnu sebou. Přesně tyhle ty věty byly i v Kapitánu Americe 1, akorát si to postavy říkali obráceně. Starý Kapitán Amerika byl i v komiksech a když předává štít Falconovi, tak zazní jeho melodie z prvního filmu. Falcon se stal novým Kapitánem Amerikou i v komiksech, ale to zároveň i Bucky Barnes, u kterého se s tím ale ve všech Marvelovských filmech počítalo tak trochu víc. Film končí tím, jak Peggy Carter tancuje se Stevem Rogersem. Ten jí tanec slíbil chvilku předtím, než se v závěru filmu Kapitán Amerika první Avenger obětoval. Tedy v časové línii prvního filmu z celého Marvelovského univerza. No a i když po závěrečných titulcích není žádná scéna, tak je tam ale zvuk kování kladiva, který byl použitej v prvním Marvelovském filmu Iron Man 1. Tak jo, já vám děkuju, že jste se podívali na tohleto videjko, tady se můžete podívat na další videa a mějte se krásně. Pokud jste si všimli ve filmu něčeho dalšího, co tady třeba nebylo zazněný nebo nebylo napsaný ve článku, určitě mi to napište dolů do komentářů. Mějte se hezky a ahoj.